tvarohovi? Nie, jablkovi. Oh my god. Ukaž taneček. A ja tam ešte nie som. A jak ja je zapínam, tie tanečky? Bečko. Drž, keď chceš vybrať. Jo, jo. Sorry. Ja, aj tak chcete mi normálne ovládanie, normálne, že to sa dá do... No Danka, ale rýchlo, však už pôjdeme hrať. Čak, ale furt mi to dáva connecting. Ja aj možno ešte Shader robí, lebo prvý krát. Tak jo, už som nie. Lol, jo, tohle. Ninja, prečo mi to prvé? Máš nejaký veľký Rusa? Dom. Tu som no. Tu. Aj to stalo. No, už sme to ani nestihli. Padáme spolu, nebo to je ako v kutku, každý za sebe? Každý za seba. Ok, tak musíš safe. Na prvý krát a druhý, tretí a tak ďalej. No to čo ja viem. Tu je nejaká budova. Aha, je tri či koľko. Kam ideme? Tam. Kedy skáčeme? Už. Asi, ja. Už? Už? Maria, pano. Aha. Jak sa skáčem, jak to ďalám? Deploy, har, har, har. Har, har. Jej shader robila, ale myslím, že to bol prvý krát, ale čím to robila. To vypnu, ale tím ďalej, to je... ne. Space Skydark, jasne, tak to tu na klan, kde na klan? No, klesal, neklesal. Čuras. Kurde se to zapl samo, já už to nemůžu zrušit. Je. Ajaj, ajaj, lidi. Jeden tam dosadí, jak se označuje? Tady je, na streche. Já mám jenom ty, ty kačky. No jedeme nula, ale dorážať ho nebudem, nie som na B. Mamo, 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 kde je nejaká zbraň? No to neviem. Mrtve je. Prečko tu. Kurva, na mne vypadla kukurice. What? Ja chcem zbiť? What the fuck? Mám takú ďalšiu kukurice. Tu je broka. Tam niečo chodí. Ja mám ammo. Neviem do čeho. Něco tu hučí, to je bedna, já jí znám. Máš tam? Jala! Paťa, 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 paťa. Aha. To je pěle. Je zbraň? Mám zbraň? Nemám zbraň. Ja nemám náboje. Čo máš tady? No, ani my, tu je zbraň. Kde? Ale neviem, a tu sú náboje. Kurva, ja potrebujem tú klávesnicu. No, otvor si hentú krabicu, tam ti možno padnú tie náboje. Kroku. Rozbudovák, to pod náboje preštírať. Tam je človek! Kde? Tam ďal nejaký parakotol. Chcem, ja teda mám. Tu. Bez vesty, nebo co? Jej, je to byl granát, to nebylo jablko. Počkej, stoj za ní. To mám náboje, nech máš aspoň s čím strieľať, není ich veľa. Nice, ďakujem. Jak vidím inventár. Na tu bolátru mám mapu. Tak potom... Uči. Piu. Tam je další. Bez vesty. Prýmám 6 granát. Chytej, debila. Ne, tak teď už je to... U záda. Další to je. Koko do ní, jak já nemám, jen taky čím. Vidím zbraň. Bez vesty. Nice, nice. Tohle je nejaký lepší tá hra. Beru si luk. No počkej, keď myslím, že to bude asi oné. Taký lepší. Jak vyhodím zbraň, ktorú nechcem, alebo ja neviem. Preťahneš ju doľavo. To, že nechceš preťahneš, hej? No. Správne.
Mně nejde vůbec sprintování, ale hrozně jsem ztrácím v tom sprintu. Já dám sprint a on nesprintuje. Já nechci, aby sprintoval, on sprintuje. No sprint je taky obmezený, ne? Však to máš na chvilku a potom aha, se už to vidím, tak proto. OK. A i když skáču, tak jsem, tak ta stamina... Ano, tak se ti viac minie. Můžeš aj slidovat. Jo. A to jsi taky za staminu? Ne. Ne. Kde jsou ty pci? No, jo. Jdeme hladeč. Ale má to scopy normálně používáš, to jsem nevěděl, že to má ta hra. A na sedmičky si budeš potom aktivovat taky jako keby dodatečný bonus, co ti randomně dává vždy. Mhm. Sprintujeme všichni stejně, nebo já běhám jenom jako pošut? Nevím. Vy sprintujete se zbraní, já ne? Já ji schovám a pak... Co to je? Kde? No tyto lietajú se pičoviny. To nevím. Tady je market? No tam se dá něco koupit, nějaká zbraň zrejme. Jo, no jo, sniperka. Tu jsou štíty, Daniela, Daniela, a žrádlo, dobrý si HP, tu máš nějaký oný, nějakou kapustu, alebo čo to je? Mám nějakou kapustu, ale, no, aha, tak je normálně. Tu máš aj kukuričku. Tady jsem vyhodil toto, a je tu pičtou. Je kokotnut. Jo, ona to skáče? Je? Yeah. Můžeme zobrať potom. To už jsem já zobrala, už máme splněno. Já potřebuju pistolovky, hrdovky, sniperu. Já bych si šel. Jde to dobré? No, počkej, jde. Pešák. Dani, pojď sem zožrat hen tu zeleninku a ten hryb ti dá trochu štítu. Jo, zelenina dává štíty? Já mám malé iba štíty. Hryb. Oho. Tu máte. No tak já ti dá štíty. A jo? No pojďme ďalej pozrieť nejaké budovy, máme čím strieľať. Tam som už bola, kde ideš ty napravo? Aha, to je. Máš na nejle ty štíty nejaký? Tak ale blízko sú henty. Asi nie. No. Ty kokote, dobám, keď budú blízko, tak bacha. Je tady full damage? Hej. Kurva. Tam je. To bylo. Můžu snajpřit? No, keď vidíš, tak strelám. Nevidím. What? To je v vodě? Tamhle. Aha, tam. Mám ho. Assist? To není on. Nebo on, ne. Kdyby jsem skoro všechno myslel do píče. Tam, ne, ne, nic. Já on se hned rozpadl, to nemohl. Na sedmice už mám ready nemá, něco. To bude sedmička. Borrowed from Aya. Asi, slash medic. Aha, tam je, tam je. To těž nebylo. To někdo plave, když to tam dělá to moc? Mně to jsou tam ryby. Ok, dobře. Ale já když skočím, tak můžu vyvolat zase ten padák? No, no i pak když si ho aktivuješ se s tu sedmičku, no. Oh. Okay. Ježí. Co to je? Excalibur? Ono mi vypisuje, že si nevím dát ty malé one, ty vodičky. To je iba do 50. Launchpad, to je něco jako octanovo to. Já bych potřeboval sniper ammo. No cez ten launchpad by se teoreticky malo aktivovat hento. Ten no. Padák. A někdo po mně střela. Jo, tam. Tam ne. Slyším dopady, slyším střelbu. A vidím hovno, ale tam je! To je on!
Bez vesty. No, pěkně. Nešel. Hej, oni chvíľu nejdu zabiť, potom čo ich na tom. Pri mne je druhý v budovách. Na druhú stranu. Ja idú? Nice. Možno, ale pekne. Najpramo, všetko nám otaky. Štíty jasne. Ne, místo tý broky, nebo hej. No tak jo, místo broky. Lopne to. 50 tým. Pojďte zobrať a bounty znovu? Jo, jo. Ale môžeme ísť pomáhať do zóny. Ale ja ešte chytnú tohle kvôli... Amo? No mne nejde, skúste vy. To ešte nebral. No musíš mať na to bounty tabulovú tú značku. Takú ikonku, kedy to ide zobrať. Akože na mapke? Nie, na to tabulovú priamo. Ale či by to išlo, super. No máme teda, že bounty accepted, eliminate nejakú elite. Tak ona príde zo zóny, príde zo zóny. Z jednej tabule ide zobrať asi každému len raz. Ona bude niekde na Ečku, či Esečku. A vytlačí. To nikto neměl náboje? Hen tam bežia nejaký. Kde? Nie. Nice. Ještě jeden u mě? To je ona. Další mrtvý. Loťáky mám medky. Počkej. Štíky to bylo, jo? Počkej, to ti můžeme vyhodit, mám málo, doplň si. A jde zóna, tak rychle. Já můžu mít jenom pade asi. No, max, ale hen tým modrým si doplníš další pade. Aha, tím malým mi to nešlo. Tím malým len do 50 a hen tým nad 50. Tak proč mi to nevzalo? To nevím. Kupulzán je tady dobrý jako papet. No a na toho divioka keď skočíš, tak vieš na ňom jazdiť. To máš jak malo. Niekde sa tu strieľajú. Tu. Tam je. Dostal. Kurva, som dosť ďaleko od vás, do piči. Do krutej. Nice. A nahoře som myslel, jo nahoře som. Dostal. Já mám tu myš nějakou citlivou tady, ty vole. Dostal znova bez vesty. Nebo bez štítu. Já jsem noknul, dostal, někdo ho noknul. Kde? Tam jsou. Dostal bez vesty dole skoro. Nice. A tamhle zdrá další, poslední. Já fakt trefuju ten strom, jakože? Vidíš je napravo? Do zóny, zdaně, či prijaj. Hned skapal? Mhm. Hned ty budu kempit v městě, to tam ani nejde. Au, tady! Půjde zpátky. Krasně, prostřelím ty stromy, či? No on je přestřeluje, já teda taky jsem to. Bez vesty je. Nice. Ještě má asi kámoše. Nevidím kámoše. Nevidím ani já. Sniper ammo. Dobaj. Dohýbavání se. Při mě. No, je skutný. Ty neviem čo nebol tu vzadu, kurva, zlo som videl. Ale. Skáč, ty kokot. Healujo. No, na iné zase. Kurva, jo, ale to sme kus. Niekde tam si strieľajú. Aha, tam vzadu až. OK. Au.
sledi to čo. A tu je prizvané. Nemám trafiť. Tam jdu trošku z boku, kouším, někdo běží tam, opak. Jo, vidím. Nemůžu ho trefit, ale. Dostal? Je dole? Má jeden, kdo zem. Jsem že teda střelil. Ty vole, já jsem křivej. Je jablo? No, no. Ještě 5 lidí. Okay. Už jsme zabili 29. No. OK. Pojde. Už jsem level 5, no to battle passu tak vypadá. No. Vidíš, ještě někdy nič. A já jsem to hraj určitě kupuje battle pass. Ne. Tě uvidíme, na co jsou ty klíče? Je to klíč, je to klíč. Jsou to také bedničky, které môžu mať napríklad aj legendárnu zbraň. 20 sekúnd do zóny. A ty si vieš odomhnúť za tieto kľúče? A pak je to trošku. Strela. Na 240. Ty v zóne už, nie? No, pravdepodobne. Blízo. Ja, hej. So close. Oh, to nikdo nestřelil. Jsem odprýkný. Ty vole. To okay. Bylo hodně easy teda jako. Ty nikoho z nás ani nenokli, ne? Ne. Ne. A to nebylo... Musela doplnit. A to nebylo na...